Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady středeční aktulky a na rovinu vám říkám, že dnešní aktulky jsou strašně malý a za mě hrozně zbytečný je vůbec jako natáčet, ale spousta z vás by určitě psala zase, jestli budou aktulky, co je novýho. Tak si to pojďme tady rychle říct. A protože je to takový fakt jako maličký, tak vám ještě dneska půjdu natočit nějaký další videjko, ať máte něco jako takovou maličkou kompenzaci za to, že je to fakt jako dneska bídný. Než se vrhneme na to, kde co máme, tak pojďme zase klasicky pozdravit ve videjku. Jako první zdravím Niky, která má dneska narozeniny. Takže Nikčo, všechno nejlepší k narozkám. Doufám, že se ti ten den dneska vydaří, že bude strašně fajn, že bude všechno podle tvého přání. Dále bych chtěla pozdravit Štěpánku, která teda píše staťky účtu. Zdravím Julisku, zdravím Sovču a zdravím teda tadyhle Terku. No a teď teda se půjdeme podívat na to, co tu teda dneska máme. Dneska bylo pouze rozšířeno lonžování do více oblastí, takže nemáme lonžování pouze na Stívku, máme lonžování i na Baronce a máme lonžování i na Starshine Ranchi. Když se podíváme, tady můžete vidět skákající fialový vykřičníček a tady taky. My se tam i podíváme, ať víme, kde přesně to je. Mělo by to být teda v Kruhovce, Kruhovka na Baronce je teda tadyhle a jo, je to tady. Já teda, co postrádám, tak je očíčko ve všech těch Kruhovkách, teda od té doby, co je to lonžování zapnutý, protože když si vezmete, spousta hráčů hraje roleplaye a teď oni si tam můžou tak třeba jako v té Kruhovce klusat, a najednou se mu tam spavne človíček, který právě dotrénoval, dolonžoval toho koníka. A když třeba, nevím, natáčí, tak mu to prostě pokazí záběry a bude to tam přetáčet do aleluja. Takže tady musím vytknout to, že v těch Kruhovkách chybí pro mě očičko. Ale třeba ho časem i přidají. Takže tady máme zase tu Maiv asi, nevím, jak bych to jinak jako přečetla. Tady máme opět lonžování vlastně bez zkušeností, jen tak třeba pro roleplay. Bože, tak pojďme si tady hodit jednu lonžovačku zase. A jak už jsem říkala v minulém videjku, tak koník může sám od sebe měnit chody, měnit rychlosti, no tak teď mi zrovna zatáčel, bez start jeden. Může sám měnit chody, dobrý, ty máš štěstí, ty šmejde. Může sám přecházet do jiných pruhů, takže musíte si ho hlídat. A vlastně počet zkušeností závisí na tom, jak vlastně se vám... No, ty jsi šmejt, jak se vám bude dařit. Tak tenhle ten kůň je extrémně neposednej, toto se divím, že mi to vůbec přijalo. Ty jsi hroznej bastard, musím říct. Zůstaň tam vzadu, v tom pruhu. V tom zadním pruhu a předním pruhu se to ještě dá dobře jako korigovat, protože v průběhu jeho jízdy jako promačkáváte tu šipku dozadu anebo dopředu podle toho, v jakém pruhu jede. Ale v tom centru je to takový jako, no, je to takový jako na prd. Opovaž se dělat kraviny. No teď mi zase zpomalil úplně do kroku, já jsem ho dala jenom jednou do klus. A jeď ty potvoro jedna lína, teďkon až zpomalíš. No, takže koníka si musíte hlídat, tohle konkrétně je pěkný zlobidlo teda. A je vlastně, jak už jsem říkala, teda jenom na tom, jak se vám bude dařit, kolik zkušeností získáte. Tak, přejdeme dozadu. A
A já jsem zapomněla zpomalovat. Toto nebyla chyba tentokrát koníka, to jsem já zaspala do podolu. No tak ty jsi... Já jsem se soustředila úplně nic jiného než na rychlost. No tak te... No a podívejte se, jo, dneska mi to absolutně nejde. Vůbec jako se nejsem schopna soustředit. Stačí, jak ten kůň prostě zablbne. Zpomal. A mě to úplně vyhodí, mě to úplně rozhodí, mě to fakt jako úplně rozhodí. Takže... Tak, pojď, jedeme. A půjdeš ke mně, pojď. Oh, můj bože, no, to jsou problémy. Volk, já jsem to promačkávala. Ty šmejde. Ach jo, no dobře. Tak myslím, že tadyhle s koníkem dneska moc zkušeností nezískáme. A takže jej. No a to je přesně o tom mluvím, jo? Vy si tady takhle budete hezky klusat jakoby nějaký roleplay a teďkon se vám tady zjeví tohle z toho, jo. Běžící panáček na místě, kilometrový otěže, no prostě nádhera, jako to chcete takovýhle záběry, prostě do roleplaye, to chcete. Tak, já to tady odevzdám a ještě se přesuneme podívat se na ten Starshine Ranch, ať to videjko není úplně krátký a naprosto o ničem, ať si fakt jako ukážeme teda úplně jako každý prd. Tak, tady máme kruhovku tady a aha, ono je to z téhle strany. Jsem čekala, že to bude z té druhý. Tak, tady máme teda zase takhle. A no, to je jako všechno, co si tady jako asi ukážeme v tuto chvíli, protože tu fakt jako by nic jiného není. No a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Ještě připomínám, že v mých shortech můžete najít celkem 10 kódů, ve kterých se dají získat docela dost starcoinů. Dá se tam získat Star Rider, dá se tam získat dečka a prostě nějaký věcičky. Takže pokud jste to ještě nezaznamenali, tak se utíkejte podívat do shortů. Star Stable psalo, že ty kódy jsou na 24 hodin. Výjimkou byl teda kód na Star Rider, který měl být po celý únor. Ale Lenci právě psala, že některé ty kódy aktivovala i jako později a aktivovat se dají. Takže si to utíkejte zkontrolovat, pokud jste to nějak jako prošvihli. Kdo neví kam s kódama, tak do outra vám dám odkaz na videjko, kde to ukazuju. Pokud vám to bude psát nějakou chybku, zkuste ten kód dát znovu, protože mně se to taky stává, že tam ten kód dám a ono mi to vyhodí nějakou chybu. Teď nevím, jestli to píše, že už je uplatněn, nebo jestli to píše něco jiného. Ale když si jsem jistá, že ten kód jsem ještě nedávala, tak tu stránku prostě jednoduše jenom obnovím, dám tam ten kód znovu a třeba na podruhý nebo na potřetí se mi už jakoby uplatní. Takže pokud se vám něco nedaří uplatnit, tak to zkuste takhle víckrát. Všechny ty kódy jsou jak pro Star Ridery, tak i pro ne-Star Ridery, takže měly by fungovat všem, pokud jste ten kód nezadali. To je všechno, co jsem asi tak jako ještě chtěla na závěr říct. Na příští týden já se strašně těším, protože do Veildale se vrací šampionát a já jsem strašně zvědavá, jak bude vypadat po remakeu. Takže se na to strašně těším. Abych předešla dotazům, kdy bude, co nás čeká příští měsíc, tak bude to, jakmile to vydá opět Star Stable na News. A bude to co nejdřív, co to vydá, jo. Nevím, jestli to nevydají třeba přes víkend, což úplně nemám prostor natáčet, takže by to vyšlo potom v pondělí, ale určitě nebojte, myslím na to. Budu se to snažit natočit co nejdřív, co to Star Stable vydá. No a to už je teda z dnešního videjka všechno. Pokud se vám tohle z toho fakt jako extrémně krátký a strašně bídný videjko líbilo, tak budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu samozřejmě strašně ráda, když mě podpoříte odběrem. Odběr si prosím vás, když tak nezapomeňte zkontrolovat, protože YouTube strašně rád lmaže lajky a odběry.
Takže si to prosím zkontrolujte a já už se s váma dneska loučím. Jo, a mám pro vás natočenou nakupovačku. Ještě jednu, než odešel bazar, jo? Akorát jí musím se stříhat. Takže, abyste se nedivili potom, až vyjde nakupovačka, tak je to prostě předtočený z víkendu. Ještě jsem se k tomu nedostala, jo, jen tak mimochodem. Takže bude ještě jedna nakupovačka z bazaru, který už tady není. Mějte se krásně, užívejte si den. Ahoj.